Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye a uh, tentokrát to bude s desítkovým japonským TDčkem a dle mýho subjektivního názoru nejlepším desítkovým TDčkem uh, a to se strém hory. Uh, pravděpodobně víte, že jsem že jsem v posledních uh, několika dnech hrál tenhle ten stroj hodně na streamu, protože jsem se na něm snažil vytáhnout nějak staty, uh, mám na něm docela málo a řekl jsem si, že, že to potřebuje napravit. No a za nějakých třeba 60 bitev, co během dvou dnů s tímhletím tankem mám, tak se povedly jako dvě opravdu pěkný bitvy, kterou, který by se vám chtěl ukázat. Na jednu se podíváte teď, což bude v podstatě učebnicové, jako učebnicová hra na to, jak mít vysoký damage. V této bitvě uvidíte, já vám kompletně vysvětlím, jak jsem na touhletou bitvou přemýšlel, jak jsem přemýšlel dopředu, jak jsem prediktil to, co budou nepřátelé dělat a tak. To bude tady to video. Uh, bude tam docela zajímavý damage. Uh, nebude tam úplně, jako ne nějak nejvyšší, teda, uh, bude tam docela vysoký damage, nebude tam úplně nejzajímavější průběh, ale uh, spíš tohleto video berte jako tutoriál, jak mít prostě vysoký damage v bitvě. A za pár dní můžete čekat uh, moji druhou nejlepší bitvu na damage ever, co jsem kdy zahrál Za nějakých 100 tisíc bitev, v této tý hře mám. A bude to právě s horinou. A to bude fakt jako hodně, hodně, hodně damage. Uh, mohli jste ji vidět na streamu tu bitvu, ale na tu si budete moze počkat do příštího videa. Haha. Ha. Tak jo, uh, nech se vrhneme na tuhle tu bitvu, tak chci moc krát poděkovat klasicky jenom všem membrům. Moc krát vám děkuji za podporu, guys, už je vás přes kilo, moc krát si to vážím. Pokud byste i někteří vy členové chtěli podpořit můj kanál, uh, moji tvorbu a odemknout si nějaký zajímavý výhody tady na kanále, tak rozhodně tak učinit můžete. Já se zlobit nebudu. Uh, můžete tak učinit uh, v... popis. V... popisu pod videem hnedka první odkaz rozkliknout dozvíte se víc, o, taky tam najdete odkaz na můj Instagram a Discord, kam se doporučuji určitě připojit. Tak jo, uh, jdeme na to. Takže Horina, je to na Fňaustu, je to na Fňaustu v desítkovém matchmakingu, pět desítek na, každém, na každý straně. A když jsem se tady do té bitvy loadnul, tak jsem absolutně jako nepředpokládal, že to bude nějaký jako vysoký damage nebo nějak jako nějakých třeba necelých 7000. Protože mají jenom dvě heviny, mají Estovku a Emila, Většinou když chcete takovýhle jako high damage bitvy, tak tam těch heavy musí být víc, abyste prostě měli víc do čeho farmit. No a to je jasné, rozjíždím klasicky na Faustu doleva, to je vždycky, vždycky radši hrajou tady tu otevřenou stranu na Faustu. Najíždím se sem do křoví, ale, ale, ale pušu ještě trošičku dál a budu tady agresivní na jednu ránu do toho Sheridana. Uh, on, on dělá chybu, já mu tady posílám, Horina disponuje velmi velmi přesným dělem, uh, je to dílo, který má, který má 560 alfu v obrovitánskou pene, uh, velmi přesný dílo, velmi rychle doměřujete, uh, jeho goldy mají jeho goldy mají jenom něco málo pod 400 mm pene, jsou to APčka, což je, což, což je hodně cool, nestrácíte normalizaci vůbec a ještě ke všemu mají jenom o 15 menší alfu než standardní AP. Což v podstatě vných slovech znamená, že střílet normální AP nedává zas úplně moc velký smysl. No, dávám tady, trefu tady uh, jako tu stovku, bohužel jsem dostal jednu od toho což, což, byla uh, první ze dvou chyb, jako, na který si pamatuju, že v té bitvě fakt, fakt, jako byly. Tohle byla první z nich a druhá z nich přijde potom až později. Uh, no, já jsem, já jsem tak nějak uh, čekal, že tam ta e S100 pojede dopředu, tak jsem tam poslal blanchot a jelikož uh, jsem koukal na minimapu a viděl jsem šipičku tady u retiklu, tak jsem uh, spozoroval, že na mě jede foch ze spoda. No, uh, foch teda se začal, foch si začal povídat s tím, s tím conquerorem. já jsem dostal od, od medek z rohu, takže teď se tady musím schovat, aby mě nemohli střílet ani ty metka, ani ten foch. A já jsem mu chtěl dát tady tomu Fochovi ještě hit, ale bohužel mi nevyšel reload. Takže další ránu tomu Fochovi tady uh, ještě hnedka nedám. On dělá chybu, naštěstí pro mě. Uh, najel si tak, že jsem na něj mohl, ještě mě mysnul. No a, teď, a já se teďka budu okamžitě soustředit, uh, soustředit na ty metka v tom rohu. Vidíme, že tam je pitbulík, Goldíček, dověže, nazdar, čus, bez problému. Už mám 3300 damage, skore je No a pořád tady ještě jsou nějaký HPčka. naše 60 raza byla fňocha, což se hodí. No a já teďka musím pomoct tomu, tomu typovi. Uh, dávám tady ránu. A potřebuji teďka se schovat, aby, mi, aby mě ten petn opět nemohl zbytečně střílet. To já, to já nechci. Uh, budu tady teďka střílet toho Emila, hečko. Uh, bohužel ty hečka nejsou úplně moc silný. Ty hečka rolujou řádové jenom o pár desítek damage víc než ty APčka. Uh, ale tady jako to hečku už rolnulo o stovečku víc, což je fajn. A pokračujeme v krasu jízdě. Uh, teďka budu tady goldit tu stovku do věže. A tohle byla ta druhá chyba, o který jsem mluvil, tenhle ten bounce do té věže. Byla to škoda a úplně zbytečně jsem přišel 500 damage. Úplně zbytečně. Uh, no, já dál si to už samozřejmě pojistím ty rány. Teďka si už dám sakra pozor, abych, aby jsem probil každou, protože už vím, že mám 5500 damage, 5600. A furt tady jsou ještě HPčka. Já teda najíždím na to Ekilo, zabijím ho. Uh, a teďka prostě budu jumpovat na toho grilla. Jumpu na toho grilla, rozjíždím se na grilla, ramuju grilla. A dopínám grilla, on mi teda bohužel dal ránu, dal mi taky velký high roll 769, uh, ale vůbec to nevadí, protože my jsme tuhle bitvu dokončili. Securuju si svůj druhý kill a je tady uh, 6922 damage. Mko high caliber spojenec. Tahle uh, ta leta bitva, bylo tam prostě tak nějak reprezentovaný všechno, co ten stroj jako tak nějak dokáže. Uh, já si myslím, že, že není, že není třeba, co víc, co víc dodat. Uh, fakt, jestli, jestli nemáte horinu, Udělejte si horinu, je to strašně kladivo. Hodně lidí nemá rádo horinu, já upřímně nechápu moc proč, asi proto, on má ten stroj hodně, hodně uh, autentický playstyle. Má playstyle takový jako žádný jiný desítkový TDčko ne. Protože žádný jiný desítkový TDčko nekombinuje vlastnosti horiny. To znamená tak, jako takovouhle pohyblivost s pancířem, který jsem tam obamcuje, uh, jste v obrovský, s tím je taky potřeba počítat, máte hrozně dobrý dílo a je to, pokud se s tím tankem zžijete, tak je to lahoutka. Uh, tak jo, já doufám, že se vám bitva líbila. Pokud jo, Hoďte tam palec nahoru, prosím. Uh, napište mi dolů, prosím, do komentářů, co si myslíte o Horině, případně o té li linii na ní. Uh, asi k vám budu transparentní a rovnou vám řeknu, že pravděpodobně příští Tech3 linie na Horinu, uh, že, uh, že příští další Tech3 linie stream bude na Horinu, nebo na Šidbarnu, na jeden z těch dvou tanků, ještě uvidím, ale. Asi asi jo, takže se na to rozhodně můžete těšit. A taky rozhodně ještě stay tuned a těšte se na tu. Ještě o dost, o dost lepší bitvu. Tady s tím letním tankem. Tak jo, díky moc, že jste koukali. Vidíme se u nějaký dalšího videa. Zadím se mějte a ahoj.